Rekonstrukce parku u domu PZKO začala v červenci demolicí starých dřevěných stánků a laviček. Poté na prostranství nastoupila těžká technika. Vybudována byla nová dešťová a splašková kanalizace. Proběhla přeložka vodovodního řádu, protože ten původní byl v místech, kde bude stát nový bufet. Počátkem října, když jsme staveniště navštívili, se začalo s betonáží základů. Práce probíhají za každého počasí. Je to tak, termíny jsou neúprostné a musí se prostě pracovat a dokud nám to počasí dovolí, tak makáme. Přijde zimní období, kde může napadnout sníh a věci se pak dělají daleko hůř. Podařilo se nám udělat výkopy, navrtat piloty, provádíme teďka betonáž základů, základové konstrukce a vyrábíme ocelovou konstrukci u nás ve firmě. Ta poslouží jako základ nosného sloupu. Na zhotovené piloty, které se zařezaly na patřičnou výšku do základové konstrukce, teďka bude navařena ocelová konstrukce, která bude uvnitř toho betonu zalita, protože v tom místě je vlastně to gro té stavby. Tady bude nosný sloup, který bude držet víceméně střechu toho altánu zavěšenou na lanech. Takže aby ten sloup se tady mohl osadit a nezbortilo se to, tak je zapotřebí, aby ten základ byl pořádný, tak teď v tuto chvíli tady budeme osazovat ocelovou konstrukci do základu. Dělníci ale musí neustále bojovat s vodou, která jim zvláště v deštivém počasí staveniště zatápí. Zatápí nám to výkopy, kde máme třeba zabedněno, jo, takže ráno, když přijdeme, tak je třeba vyčerpat vodu. Přestože čerpání vody celý proces výstavby komplikuje, práce na rekonstrukci parku jdou zatím podle plánu. Nás čeká osazení ocelové konstrukce plus samotné výzdívky do té ocelové konstrukce, už toho bufetu i toho altánu budeme provádět střechu. Takže už jdeme pracovat víceméně na samotné stavbě, která bude vidět, ne to, co je v zemi. Hotovo by mělo být na jaře příštího roku.